Tož tak jsme tady. Svatobor. Vypadá to jako dobře. Byli jsme přivítáni chili papričkovou kalvádosem. Za mě hodně dobrý. To je staroslovanské, jakoby, jo? Borci, nějaký dojmy? Vstupní? Výborný. Vstupní dojmy. Připadám si blbě, že jsou tady v jako normálním oblečení, to je můj dojem. Jo, jasně. To není blbnutí, to je super. Tady jsme získá teďka hnedka nový, vole, minimálně 4 fanoušky. To vidím. Kufr plasíš Mazi, budeš válčit dneska? Štít, helmo, jedem. Když to je dobrý, tak je milionová. A když ji přepne, tak je fakt jako píča. To je dobrý, nebo to je špatný. Já si říkám, a ona potom psala, že přišlo přes... Ten by se vám hodil do bitvy, že? Jo, to je poctivý, no. Poctivej. Velkou mazí. To je pro mě, to je ve štítu, no to budeš jednodušší. Pro něho je to jednodušší. To je frajer aspoň. Do obou ručí se krov v jedné ruce. Mazika, tam a zpátky, pojď. Žabáky. Žabáky, ne? Jako to údolí, víš, jako nemyslím jenom tady tu aktu, ale... Mazi, já jsem ti vůbec nerozuměl, můžeš to říct ještě jednou, prosím tě? Říkám, že je to tady strašně hezký, příjemný, krásný, hlavně to údolíčko tady. Nemyslím jenom ten festiák, to určitě mě taky jako baví, ale... Jo, vypadá to moc dobře. Půjdeme to teďka projít. Ta lokace je tady úplně, vole, neskutečně pěkná. Neskutečně pěkná. Prostě to není země, to je pohádka, tady ta naše, vole... Ta naše země česká. Kde to tady... Počkej, není to ráj na pohled? Trošku. Tak jo, takže půjdeme si prohlídnout ráj na pohled, tady za chvilku. Chcem najít nějaký mrtvý zvířata na grilu ideálně. Je ráno asi 10 hodin. Very nice. Hello. Nejsou Češi, Litevci prý, nebo co? Very nice. Ale... Ty pičo, to maso. Very nice. Velmi pěkné. Dobrý den přeji. Nic krásnějšího jsem dneska neviděl než tohle. A ještě až to bude gulášek, to bude luxus. To bude ještě lepší? To bude ještě lepší. Tato se zabiju štěstím normálně. Tak přijďte opět. Jste nejvíc hodná, děkuji. To bych zapomněl Mazika, musím pro něho zpátky. Nevím. Mazite, kam se budeme podívat teďka? Vodě. Jdeme se podívat k vodě. Mohli by pouštět tu loď na vodu, že? To by bylo dobrý úlet. Vzhledem k tomu, že tady je hloubka asi 11 cm, tak si nejsem úplně jistý tím. No tak ale oni uměli, že jo, jezdit na těch malých řekách, vole, ti borci, vole, tenkrát, vole. Jo, ty jsi díval na Vikingy, že? A když to vole, dokážeš jakoby asi napodobit, tak bys to teoreticky mohl zvládnout taky, ne? Jako... Ty to dítě vůbec není od písku. To je hodně dobře. Ty vole, dobrá voda, jako. Jo, ale pro děcka úplně epic. Taková jako, že můžeš ty tady houpnout, vole. Až budeme na rvaní leda. Ale moc pěkný údolíčko, jako moc pěkný. Mega. Mega pěkný. Ale ten pták, on tam loví, nebo co dělá, že jo? Ne, úplně využívá tu vítr a čekuje prostě louku. No ale protože loví, že jo, bez tak. Jasně, no.
Dnešní den vypadá hodně dobře. Boží to je. Mazda říká, že to je boží. Cože jdeme dělat? Zatočíme mezi tady ty stany a jdeme se tady projít, podívat se, jak to tady mají ti lidi to nachystaný. Tak to je nejlepší plán, jaký jsem dneska slyšel. Děti jsou na mol. My se jdeme projít, natočit a podívat. Jasně, tak my budeme někde tady. Protože já jsem mu řekl, že budeme tady. A ty jsi ho potkal jako jo? Ale tady máme domluvený ten guláš. Mazi, pojď se na to podívat, pojď tak jen projít kolem toho. Ten kuchyňský set je neskutečný, kámo. Neskutečný. Pěkný, moc pěkný. Akorát teda to maso na tom slunku není úplně. Pokud tam teda není jenom třeba pár vteřin a minut, tak to není úplně dobrý. Ale asi to tenkrát neřešili, takže ty lidi podle toho jezdili tenkrát. Vole. Tyjo, to je nějaký hafan. Jejda, tady pejsan. Že bychom někoho nevlezli do kvartíru. Dobrý den. Úplně blbě, kámo. Je brutální stan tady ten. Ten jako krutej. Tady můžeš natočit tady nějakou práci těch lidí, jo. Kámo, tady ten stan, tady ten kulatej, tak to je stan šéfa, to je viděl vevnitř, nejvíc hustý. Neviděl jsem. Nejvíc hustý. Ale vypadá tak šéfovsky. Dobrý den. Máte tady hrozně hezký věci. Moc pěkný věci. Proč si nemluví česky, nebo nevím. Tak tohle je top. Mazi, tady si můžeme... 50 eček si můžeš koupit tady bečík, Ale tady si můžeme koupit gír na příští rok, když budeme vařit. Mazi, já mám plán, já to koupím, ty to uvaříš. Co ty to na je to? rozhodně možnost a můžeme se tak domluvit, ale já teda jsem fascinovanější tady tímhle, víc než tady tímhle. Jako rád vařím všechno, ale tohle se mně líbí moc. Moc pěkný. Moc pěkný. To je jako hodně dobrý tady. Hodně do pohody. Tady se prostě hoduje. No to se jde říká, jak všechno ostatní znám. Neměli rohy. Máte slovenský vybavení? Že pojedou s velitelem do Němčiny. Teď pojď podívat. Ty máš nějakou tuniku, kdyby si si chtěl koupit. Ty natočili. Jo, jo. Paní vedoucí, můžeme si sundat ten klobouk jeden. Máte nějaký prsten, který by jakoby zvýraznil tu maskulinitu ženskou. Jseš podpěráček. Placký jako šezný taky jako dobrý, jako pán. Špičatý klacek. Co? Kupte špičatý klacek. Špičatý klack? Miluji špičatý klacky. No, tak pojďte, co poslední 3 Tak já přijdu a stavím se. Děkuju. taky sliboval. Jo. Kupte si špičatý klacek. To je nejlepší verbung, jaký jsem kdy slyšel. Ty vole, tak sem jdem na placku, musíme zajít. Počkej, cože? Placky A to se prostě s česnekem, kámo. A se škvarkama. Placka s česnekem, to je můj vál. Ale tady člověk kartou nezaplatí, že? Že jsem pičo... Kolik máš peněz sebou? Já doufám, že aspoň čtverec. Ne, že bych chtěl tady utratit, Tady ale je Maur náhodou. náhodou je tady Maur. A vlk je tady. Aj. Kde je vlk? Je tamhle je vlk. Počasí nám vyšlo takzvaně do topu. Na obloze je zhruba 0,01 mraku.
vždycky říká, že máš problém, že se ti jako prostě málí věci v stopě, nebo že máš prázdný stopě. Další člen naší expedice, Měsíc. To je přezdívka. Je někdo na nás mává. Ale řekli jsme si, že jakože s cizíma lidma nebudeme nic dělat. No jasně, to se nesluší. To je prostě Měsíc. Nazdar děcka. Čus. Budete na kameře. Smějte se. Budete na YouTube, budete slavní. Teď jste YouTube. No, ještě. Bereš Romanovi Já beru a já Romanovi. vemu Emo. Jo. Takže bychom potřebovali 4, prosím vás. Dobrý den, celý den. A bude to 3krát s česnekem a jednou se škvarkama. Další, tomu se rozbila spojka na autě. My se nemáme rádi. A ten poslední, že sám nepojede a má být hustý počasí a byl nemocný. Můžeme teda 2 a 2 zaplatit, prosím. Určitě, jo, tak 138. Tak, první 2 budou sexuální. 3 jsou s česnekem a jedna je se škvarkama. 3 jsou s česnekem. Já to říkám už dlouho, že my máme zdravý škvarky. Vůbec se nebá toho česneku, to je ono. To je zdravý. Přesně tak. Já se tam pak ještě místní trošku volí, já do toho přesvědkovám. Tak, první česnekem. Kdyby v tom bylo ještě maso, do toho by bylo úplně úlet. Mladý mu vzal helmu. Česnek teda dobře valí. Tak to má být. Takže první disciplínu, kterou uvidíte, bude sekání jablka mečem z koně. Ty vlak to trefil. Dobrá trefa. Jak si můžete všimnout, pouštím koně, natahuju luk. Je to frajer, trefil to ze 3 metrů. Na tuto disciplínu musí kuň absolutně věřit jezdci a jezdec koni, protože opravdu na malý okamžik musíte povolit otěže, držet se jenom nohama a máte malý čas na zamíření a výstřel. Tak asi to bude těžké i z těch 3 metrů, no, nebo nevím. Vím hovno. Plný mongol ten borec. Což je pochvala, oni byli hrozně dobří v jízdě na koni a střelbě z luku. Koníček dal pohled do kamery ve stylu, tohle jsem já. No jo, trefil ho. Tak jo, moc vám děkujeme za pozornost, zároveň pokud by si chtěl někdo udělat fotku na koni nebo se svést, tak neváhejte, klidně tady přijďte za náma. Hrubý vlk. Ty máš ale oči. Because when I was in Iraq, jestli potřebujete si můžete, pak mi vrátit do toho pravidla, nebo si stavte. Říkám, to seženete, já jsem potáhnu do Prahy špatný. Oni mě zaúkolujou, na vás pro... Krásný den přeju. Dobrý den. To je nejhezčí kuchyňské jesce, tak jsem kdy viděl. Já se ženu dětí a já myslím, že děti mám. Jako na ohni, víš? Vařila včera večer.